Studovna Městského muzea Česká Třebová hostila další zasedání zastupitelstva. Jeho členové projednali celou řadu záležitostí. Tou nejzásadnější byla druhá letošní rozpočtová změna. Jednání se zúčastnilo 24 z 27 zastupitelů. Ti nejprve udělili pomyslnou zelenou 20 usnesení týkajících se majetkových záležitostí. Dalším bodem programu bylo schválení druhé rozpočtové změny pro rok 2015 ve výši 10 milionů korun. Obsahuje řádově z poloviny, což je takřka 5 milionů zapojení dotací, které město obdrželo. Zbytek částky zahrnuje dofinancování výdajů u kapitoly investic, například na zateplení budovy mateřské školy Vinohrady. Další finance z městského rozpočtu odčerpá odsouhlasený příspěvek Pardubickému kraji na dopravní obslužnost. Asi po 3 měsících jednání jsme se shodli na částce asi 490 tisíc korun. Samozřejmě jsem zastupitele upozornil na to, že tento příspěvek schválíme, tak schvalujeme mandatorní výdaj. Souhlasné stanovisko zaujali zastupitelé také vůči připravovanému projektu Bike Resortu, tedy vybudování cyklotras vedených lesem. Jsme se přihlásili k tomu projektu, přihlásili jsme se ke spolupráci s regionem Orlicko-Třebovsko, protože ten bude tím garantem pro naše dvě, teď beru ty hlavní města, město Ústí nad Orlicí a město Česká Třebová. Slovo dostali i zástupci veřejnosti. Jedna z obyvatelek Starého náměstí se vedení města ptala, proč jeden z podnikatelských subjektů nemusí platit za parkování. Proč my, občané na Starém náměstí, kde máme trvalé bydliště, musíme platit 500 korun za parkování a hotel Bravo nemusí platit nic. Podle starosty Zedníka byl tento stav způsoben rozhodnutím zastupitelstva z roku 2003. Zaručení neplaceného stání do roku 2016 bylo schváleno jako podpora podnikání. V příštím roce se touto záležitostí budeme zaobírat a budeme řešit, jestli už to nepozbývá platnosti, tato pomoc. Další zasedání je naplánováno na listopad.